Dobrý den, jmenuji se Filip Barták a pracuji ve firmě Megapixel. Fotoaparát, který zde vidíte, se jmenuje Casio Exilim EX-Z100. V balení společně s foťákem dostanete nabíječku na přiloženou baterii, síťový kabel pro tuto nabíječku, USB kabel pro propojení fotoaparátu s počítačem, AV kabel do televize, dále je zde poutko na ruku, samozřejmě český návod, záruční list a CDčko se softwarem. Toto Casio je tenký kompakt se čtyřnásobným zoomem, rozlišením celých 10 megapixelů a příjemně velkým 2,7 palcovým displejem. Výhodou tohoto malého přístroje je jistě jeho jednoduchost ovládání. Vše je možné velice pohodlně řídit přes režim BS, jež je pokročilou funkcí scénických režimů. Prostě si vyberete scénu, která je tomu, co fotíte, nejpodobnější a o zbytek se již postará automatika. Exilim EX-Z100 je tedy malý, lehký a tenký kompakt s velice příjemným designem pro každého, kdo chce mít u sebe přístroj, se kterým nebude složité zacházet a přesto z něj budou pěkné fotky. K takovému přístroji bych sem doporučil dokoupit dostatečně velkou paměťovou kartu a vhodné pouzdro. To vše je možné objednat na našich stránkách www.megapixel.cz.